Advokáti je dobrý to, že ta vždycky jde přesně do toho jádra té bolesti a vytáhne to, jakoby zvědomí to a potom se to rozplyne, vlastně uvolní se to a díky tomu vlastně to pracuje rychleji. Kačka mi hodně pomohla vlastně s tou meditací proti strachu a pomáhá mi hodně jako psychicky a hodně mě podporuje v tom, abych se sám rozvíjel vlastně ještě víc v té alternativní léčbě. Já věřím, že Katka dokáže pomoct. Věřím a věřím, že prostě má ty schopnosti. Věřím tomu moc, protože jsem se setkala s lidmi, kteří to vyzkoušeli a kterým pomohla. Jsem Kateřina Kocanová, jim 24 let a žiju v Praze. A teďka momentálně pracuji na více projektech, ale moje hlavní životní poslání je terapeutka, průvodcovství a masérství. Ve svém životě jsem se hodně trápila, hodně jsem si ubližovala a často jsem chtěla umřít a několikrát jsem se o to pokusila a vždycky to nevyšlo. Až jsem odletěla na Rodos a tam se to rapidně změnilo, protože tam jsem opravdu umřela a ten zážitek mě proměnil. Ale do té doby vlastně smrt pro mě byla součástí každodenního života a každý den jsem nad ní hodně přemýšlela a chtěla jsem to udělat. Takže když člověk přijde, jsou čtyři fáze. První je seznamovací rituál, kdy se sedneme, zjišťuju, co potřebuje, s čím přichází, s čím budeme pracovat. Druhá fáze je očista, kde ho očistím kouřem, vodou a zvukem. Používám vždycky tibetskou mísu a šamanský buben a někdy i chrastivo. Třetí fáze je samotná masáž, kdy vlastně jdu do toho fyzického těla, ale zároveň jdu do emočního těla a pracuji s tou duší. Jde velké pole plné kvůňavních květin. A pak je čtvrtá fáze a to je sdílení. U toho sdílení si vlastně sedneme, dáme si zase čaj, vodu, přichází mi třeba i nějaký jídelníček, nějaká strava, očista a jako stran těch jako hmotných věcí a pak i stran těch duševních, nějaký prostě události se staly a to pak jemně, velice jemně kontaktu s tím člověkem. Vlastně její život od narození byl velmi, velmi hektický. Jako já si myslím, že ona od té doby, co se narodila, až do téměř 18 let, tak se pořád něco dělo. A ten život byl hrozně, hrozně rychlej s ní. Po maturitě jsem vlastně furt na sebe pracovala, až přišel Vašek. A Vašek je tím mým partnerem, tím mým princem, tím, se kterým prostě jsem teď. Našla jsem se v něm toho muže, kterého jsem hledala. Já teda teď jsem si přečetla její takovou knížku na internetu, co ona napsala. A zase se vrátila zpátky k svému životu, co prožila. Tak to jsem s ní ještě probírala. Jako já vlastně věci, které jsem ani nějak moc nevěděla, tak tam jsem se dozvěděla. Já už si vidět všechno, já už prostě myslím, že to potřebuju vědět už. Na psychiatrii jsem šla poprvé, když mi bylo 13, když mi rodiče zbalili věci a řekli mi, že mám anorexii a je potřeba s tím něco dělat. A řekli mi taky, že je dost velká pravděpodobnost, že tam zůstanu hospitalizovaná. Kačka tvrdí, že tím vším musela projít. Samozřejmě jako rodič si dáváte za vinu to, co se stalo, protože vlastně my jako rodiče jsme v té době o těchto nemocech vůbec nic nevěděli. To byla doba, kdy anorexie a bulimie, to byly pro mě ne, že neznámý pojmy, ale nikdy jsem se s tím nesetkala. Začala jsem jako cítit nějakou nelibost sama k sobě, ke svým nohám, ke svému břichu, ke svým rukám. Pak jako v jednu chvíli jsem třeba už jako nad tím ani nepřemýšlela. Já jenom si pamatuju ten moment, kdy jsem fakt vyloženě cítila, že se do mýho těla vkrádá jakási další bytost, která mi začala pomaličku právě jako ovládat a říkat mi, co mám a nemám dělat, co mám a nemám jíst.
začala mě trénovat a já jsem vlastně neměla tu sílu jí nějak vzdorovat a říkat jí jako, ale já bych to chtěla takhle, mně se tohle úplně nelíbí. Tak jsem zase upravovala jídelníček, začala jsem cvičit, jako všechno bylo takový jako normální, až to vlastně postupně a polehoučku začalo přecházet do toho nenormálního a nezdravého. Šli jsme na jídlo do restaurace a to jsem viděl na ní, jak je nervózní, že jde s náma, že bude mu to, aby jedla, a nechtěla jíst, neměla hlad, no, tak to jsem potom poznala. Bojíte se o její život, bojíte se prostě, protože v tu dobu ztratí menstruaci, to znamená, že jako ženská by pak nefungovala, že jo, kdyby se to nevyléčilo, prostě bojíte se o její život, no. Bulimie začala v momentě, kdy jsem začala už normálně jíst po anorexii, a jsem vůbec nevěděla, že existuje nějaká bulimie, že by se to vlastně, že se takhle dá dělat. To přišlo tak spontánně. Takže jsem mě napadlo to vyzvracet. Napřišlo mi to jako geniální nápad, že to takhle můžu jíst a můžu to jídlo zvracet. A tak to začalo. Život s bulimií Kačky mi připadal horší než život s anorexií. Takže měla jsem pocit, že anorexii si trošku ohlídat můžu. Tam prostě to vysedím a ten rohlík ona sní. Zvracení byly pro mě pocity blaha. Vlastně jediný pocity blaha, co jsem poznala v tu chvíli. Ani sex nebyl prostě pro mě pocit blaha. Tam naopak, co jsem měla spíš, že jsem se sama sebe zneužívala skrz ostatní muže. A je jsem taky zneužívala. A to zvracení to bylo, no. To byla jízda. To fakt to má jako kdyby si něco šlehla. Ten to si pamatuju úplně, do teďka si pamatuju tak živě, jak mi dělalo dobře, jak to ze mě všechno vychází. Bylo to těžký, protože vlastně já jsem měla pocit, že s tou Kačkou pořád komunikuju, že jako to nebylo takový, že vztah matky dcery, s který si nikdy nic neřeknete, že prostě o té holce nic nevíte, to tak nebylo prostě. Když se přestala zvracet, tak to bylo prostě, když jsem vlastně pak skončila na ulici a vážila jsem si toho jídla, který jsem dostala. Protože jsme neměli peníze a kradli jsme, takže, nebo jsme dostávali od kamarádu jídla. Takže pak, když jsem dostala jídlo, tak jsem už ho nezvracela, ale snědla a strávila, byla jsem za ně moc vděčná. O drogách já jsem se dozvěděla spíš tak jako okrajově, až už byla potom teď už jako v dospělosti, že mi něco jako řekla nebo naznačila, ale že jako drogy, že kouřila Marian, to. Že pily ty děti prostě ale jako v drogách to jsme fakt nevěděli. Jo. To brali to kamarádi, brala jsem to taky. Mohla jsem být vlastně v té společnosti těch kamarádů, který jsem chtěla být a tohle nás spojovalo. Jednou to bylo fakt blbý, jako když jsme byli u nějaký úplně feťáckém bytě, kde byli jako fakt lidi, co jim bylo třeba 30, přes 35, jako iž třeba i 50 tam byl jeden, co jako fetovali, že jo, leta. Tam jsme přišli, že jo, pro to piko, čekali jsme tam dlouho a pak už jsme ho teda konečně měli a vyjali jsme se, ať jsem byla v té společnosti těch lidí. A říkala jsem si, bože, co já tady dělám, úplně mi chyběla máma a jako uvědomila jsem si, že vlastně fakt tudy ne. A to byl zlom, to byl pro mě zlom, kdy jsem si uvědomila, že pervity ne, jako, a že tohle s tím končím, že takhle už se, takhle nechci vypadat, takhle se tam nechci dostat, že tady, tam nepatřím, prostě to není moje místo. Jako bylo takový zvláštní období, no, asi jako, kde bych byla, co bych dělala, kdybych to nebrala, těžko říct, to fakt těžko říct, ten život to takhle nachystal, takhle to naved a takhle to bylo. A sebralo mi to určitě hodně, že jo, jako kdybych prostě třeba nebrala ten pervitin, tak bych druhý den byla normálně akční, kreativní, že jo, měla bych dobrou náladu. Tak jsem byla v nějakém propadu, pak jsem měla trávu, se to trošku zvedla, uklidnila. Já už se nebojím. Jo. Já už se nebojím. Já se bojím pokáču pořád, je to mé dcera, ne? Nebojím se o ním, že má dobrýho manžela a já myslím, že to bude dobré. Tyjo, no já teď mám pocit, že nejsem závislá na ničem, že jsem svobodná. A to se stalo díky tomu, že jsem se rozešla s Vaškem, že jsme se nerozvedli, ale rozešli. Kdy jsem vlastně nacítila před dvouma měsícema, že jsem závislá na našem vztahu a potkala jsem někoho, do koho jsem se zamilovala.
A to mi ukázalo, že můžu žít vztah vlastně bez závislosti. A to bylo to poslední, co mě drželo. Takže teďka mám pocit, že už nejsem závislá na něčem. Ale prostě můžou vyskočit vždycky nějaký hluboký programy, které jsou uvnitř nás, které mě můžou překvapit. Ale teď vnímám pocit svobody a vědomosti. No a samozřejmě jsem závislá na kyslíku. Na kyslíku a na jídle. Ale jako jídla bych asi dala. A vodu. Try and hold me close. Don't try and hold me down.